představujeme instalatérskou hrdost. Fíha, je to, jiný. Paráda, Hiromi. Ne, Kevine, někdo to poničil. Kdo to udělal? Kdybychom zjistili, co znamená ten symbol, možná bychom přišli na to, kdo zatím je. Vypadá to trochu jako sova, ne? Nebo mapa Daytonu v Ohio. Chlap na stromě, tak rád hádám. Opice na jedno kolce. Jsou to písmena BSC. Stopa. Existují nějaký padouši s iniciálami BSC? No, bankéř, slizák, cifr, špion, ale křičík ho minulý týden sundal. Koledoval si. Vypadá to na dílo pubertálních srandistů. No jasně, Brutal spolek cvoků. Brutal spolek cvoků? Ronnie Guttersonová, Joe Thompson a Chet nevím jak. Společně jsou Brutus spolek cvoků, nejdrsnější vtipálci. Zacpitkovali fotbalový tým. Při shromáždění vypustili tchoře. A s alegorickým vozem sjeli do řeky. Že prej žákům teče do bot. Za tenhle kousek vyfasovali sobotní polepšovnu na celý rok. Fíha, to budou fakt lumpové. A poničit školní malbu k ním pasuje. Ale jak to dokážeme? Proniknu do sobotní polepšovny, získám si je a donutím je k přiznání. Kevine, ty jsi ten nejspořádanější slušňák na škole. Jak se tam chceš asi tak dostat? Bez obav, mám to promyšlený. Vím, že je moje pověst známá. Každý za slušňáka mě má. Se mnou nejsou žádný špásy, i když nikdo nevšímá si, ale drsný kluk se nevzdává. Já budu zlej, jenom šanci dej mi, provedu spoustu špatných kousků, mám chuť zlobit velmi. Já budu zlej, tak jen štěstí přej mi, vypustím svý vnitřní šelmy, budu zlobit velmi, jak chci být zlej. Ach jo, právě jsem byl drzej na kuchařku a ona mi dala kousek dortu navíc. Já nechci desert, já chci být po škole. Tohle je horší než cpitky. Kdo má na svědomí ten čurbes? Já, pane, to všechno já. Kevin? Obávám se, že nemám jinou možnost, než tě odsoudit k sobotní polepšovně. Konečně, totiž, rebela jako já nic nezlomí. Tak jo, zvuk bychom měli. Bezva, jakmile donutím cvoky, aby se přiznali k tým, ale bě řeknu to heslo. A my s křečíkem přiletíme. Jo, a mezi tím se držte poblíž, může to být dlouhý. Ale spravedlnosti pro Hiromi bude, jak jsme slíbili. Já jsem nic neslíbila. Takže zatím týme a nazdar! Další sobota v háji kvůli tajným středoškolským vylomeninám. Hele, mohla bys nás tu provést? Jsem zvědavá, jak to tu doopravdy vypadá. Chceš, abych vás provedla po střední škole? Fajn. Pohleď hrůzy, které tě čekají. Máte přesně 8 hodin a 54 minut na to, abyste dumali, proč tu jste. Budu v ředitelně, odkud jsem není vidět, ale opovažte se hnout z tohoto místa. Čauky, delikventí vrstevníci. Já jsem Kevas a tak jako vy jsem darebák a dělám lumpárny. Já jsem Rony, tohle je Joe a Chet. Čau. Zdar. Brutus, cvoci. Žeru, co děláte? Včera jsem v jídelně taky zapracoval. Ta bitka, to Kevas, kotě. To bylo fakt dětinský. Jídelní bitky už jsou dost pasé, možná tak před 30 lety. No, jestli víš v tomhle týdnu o něčem lepším, povídej a vyklop. I usvědčující detaily. Vlastně chystáme něco dost velkýho. Víš, jak včera někdo zničil tu malbu? No, tak my ji upravíme na dobro. Tak co ty na to, Kevasi? Zdrhneš odsud s náma a píchneš nám? Jasně, ale jak se dostanem přes ředitele? Počkej dopoledne, spiklenče. Bando, novej plán. Chytnem je přičinu. Až řeknu heslo, jděte k malbě. Proč potřebujem heslo? Dělej jednou, co říkám, prosím. Někdy mluvím sám se sebou. Tak drsnej jsem.